Ahoj, mám tady pro vás svoje první gymnastické video, které bude zaměřené hlavně na protahování zadní strany stehen a pod koleny. Tak doufám, že se vám video bude líbit a jdeme na to. První cvik. Půjdeme úklony. Ruka sjíždí po noze, druhou rukou zakrývám ucho, ukládám i hlavu, narovnám. Raz, dva, tři, narovnám. Raz, dva, tři, narovnám. Raz, dva, tři, narovnám. Kontroluji si, že jdu přesně nad nohu, že se nepředkláním, nezakládám, neprohýbám. Opravdu přesně nad nohu. Hop. Další cvik. Jdeme úklon. Přetočím do předklonu, vytočím si přední nohu. Čím mít vytočíte přední nohu, tím z vás dobře dodává. Táhnu se nějakou dopředu. Vrátím do úklonu, narovnám. Raz, dva, tři, narovnám. Raz, dva, tři, narovnám. Raz, dva, tři, narovnám. Teď jdeme jenom předklonem. Snažím se vytočit si nohou. Přední nohu co nejvíc. Začínám tady. Přetočím předklon. Táhnu se tady po dva, tři, narovnám. A raz, dva, tři, narovnám. Raz, dva, tři, narovnám. A raz, dva, tři, narovnám. Začínám se spažením, prsty k sobě, dlaně ven a jdeme tři předklony, co mi dál, dva, tři, narovnám. Tak ukážu i bokem, co nejdál, raz, dva, tři, narovnám. Raz, dva, tři, narovnám. Raz, dva, tři, narovnám. Tak a další cvik. V podstatě to stejný, akorát místo narovnání půjdeme do prohlídky. Ukážu předem, jdu jeden, druhý předklon, třetí, prohlídku. Zase raz, dva, tři, prohlídku. Ukážu opět. Raz, dva, tři, co nejde, prohlídku. Raz, dva, tři, prohlídku. Stoj rozmnožený, rukama se chytnu zevnitř. Udělám potřeb, rovní záda, raz, dva, dotáhnu a přitahnu hlavu až mezi kolena. Tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Ukážu bokem. Tak, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Další cvik začneme z rovného předklonu, že mám k tomu stoleček. Úplně rovný záda, ruce u pažinu a budeme se přetáčet za pažinu. Kdy koukám za tou vrchní rukou. A přenáším váhu bocích ze strany na stranu. A zůstaneme, opřeme se o ruku, zůstanu tady, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, na druhou stranu, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Já mu propleteme prsty, spojíme ruce za zády, otočím a půjdeme před kolem. Kdy se snažím dát ruce až na zem a narovnám. A raz, dva, tři, narovnám. Raz, dva, tři, narovnám. Raz, dva, tři, narovnám. Tak natáhnu nohy před sebe, udělám flex, chytnu se za palce a táhnu nohy na sebe. Raz, dva, tři,
Čtyři za palce se pořád držím, dopínám špičky, jdu do předklonu hlava až na kolena. Pět, šest, sedm, osm. A zase táhneme na sebe. Raz, dva, tři, čtyři, předklon, pět, šest, sedm, osm. Tak, uděláme flex, propleteme prsty, dlaně vzhůru, vytáhnu se a jdeme do předklonu, ale snažím se pouze položit břicho na stehna a rukama se táhnu co nejvíc do dálky. Raz a dva a tři a čtyři. Zůstanu v předklonu, ještě se táhnu dál. Dva, tři, čtyři a vydržíme raz. Dva, tři, čtyři. Zase si propletu prsty, chytnu za patu, skočím se jednou za toto, nahnu špičku a dopínám. Raz, přitahu co nejblíž k sobě, rovný záda. A dva, a tři, a čtyři. Kdyby vás to takhle bylo málo, můžete si udělat flex. Raz, a dva, a tři, a čtyři. Vydržím na osm. Raz, rovný záda, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. To je první, druhá. A raz, a dva, a tři, a čtyři. Zase kdyby vás bylo toho málo, uděláme si flex. Raz, a dva, a tři, a čtyři. Vydržíme osm. Raz, dva, tři, čtyři. Udělám flex. Pět, šest, sedm, osm. Další cvik je trošku náročnější, takže ukážu ze předu, propadu takhle ruku pod nohu, chytnu za palec, druhou ruku dám na patu a rožku pevně dám. Rukama vlastně kontrolu, abych měla tomu co nejvíc vytočenou a co největší flex. Dva, tři a čtyři. Samozřejmě vydržím. Raz, dva, tři, čtyři. To stejně můžeme dát předklon, když si jdíme do zemi. Raz, a dva, a tři, a čtyři. A vydržím. Raz, dva, tři, čtyři. Tak, to stejně vydržíme. Propletu ruku pod nohou, jednu za palec, druhá ruka na patu. Raz, dopnu, a dva, a tři, a čtyři. Vydržím. Raz, dva, tři, čtyři. A dopínám po zemi. Raz, a dva, a tři, a čtyři. Vydržím. Raz, dva, tři, čtyři. Na závěr si můžeme zkusit chytit obě nohy, takhle pletu pod nohama a dopínám obě nohy zároveň dopředu. Raz, a dva, a tři, a čtyři a vydržím. Raz, dva, tři, čtyři. To je pro dnešek vše. A já doufám, že jste si se mnou hezky zacvičili, že jste se protáhli, že se vám cviky líbily a budu moc ráda za vaši zpětnou vazbu, co se vám třeba líbilo, nelíbilo, co bych měla do příště zlepšit, jestli mám cviky víc komentovat nebo jestli nemám komentovat vůbec. A děkuji za zhlédnutí. A budu se těšit příště.